Já bych teda chtěla konkrétně k panu Řezníkovi. Podle mě jste zhnilá, plesnivá osoba, která se schovává pod maskou a vlastně nemá odvahu ani ukázat svoji tvář. No, nedivím se, nechceme vás potkávat. A vy, mý drazí kolegové, jste úžasní muzikanti, talentovaní lidi a já vám všem držím palce a vážím si vás. Takže, a myslím si, že jsme skvělá scéna. A Pepe, jsi skvělej, všechno si to nádherně připravil. Tak.